Proč máš ten sekáček? No, jdu si pro svého vyvoleného. Ty jsi kokos. Ahoj, já jsem Maki a vítám z dalšího Robloxu tady s Vendou. Dneska tady máme opět něco, kdy budeme oblíkat nějaké slečny, kterých schodí strašně divně. Jako fakt. Hrozně divný, jo. Venda to našel, má tady takový divný název, je to holka, nebo spíš je to holka, ale dobře. Nebudu nad tím přemýšlet a vlastně, jako celkem hezký lobíčko se musí nechat, jako celkem zajímavým. Teďka tam měli téma gotička, což se musí nechat, že tohle je fakt zajímavá gotička, nebo spíš jako upírka úplně. Nebo já bych tak takhle, já bych dávala ten styl gotičky jako do upírky, protože to si budeme, že jste oblečený v černým, takovým hodně starým a tak. Takže to. A zase to není úplný emo, což je moje dost podobný. No to je jedno. Tak jsem trošku... Oh, ty můžeš voutovat. Co dáme? Valentín. Já dal divoký západ. Proč by sakra někdo dával divoký západ? Já už v bojku, ne? No jestli tam vůbec jsou takový věci. Ten Valentín je tutovka. Je pravda, no. Uvidíme. Tak ha. I Valentín. Jo. Tamhle máme samozřejmě VIP sekci, koukám, jako vždy. Ty je celkem dost velký. Co si tady můžu vybrat? O, jo, to jsou jako barvy, o, dobře. No, co byste si vybrali na Valentín? Možná tohleto, to se mi celkem líbí. A světlejší, jo. Co tam ještě? Ježišmera, uši? Ježiš, elfí uši dokonce jsou tady. Ježiš. Dobře. Uši jsme jí dali, nechceme mít bez ušatou týpku. Celkem hezký vlasy, nebo zajímavý, takhle když na to koukám. Nevím, jak to bude vypadat ještě jako na té hlavě, ale vypadá to moc hezký. Je, ale ty jsou jako fakt hezký. Jo. Jakože fakt moc hezký vlasy. Já jsem dala takovou usměvavou dívku. Aha, ano, to máte z jedné strany i z druhé. OK, zajímavý. Tohle je teda VIP, asi typuju, nevím. Jdeme sem. Oblečení. Tyjo, plavky, krátký. Výstřih, takový hezký sní, je moc hezký šaty. Kde máš ty šaty? Já to třeba vůbec nemůžu najít. Ono je to tady takový komplikovaný, mi přijde jakože hodně. Jo, tamhle jsou šaty, co si právě říkal. Divný, okej. Okay. Divný, já nevím, jako takový roztomilý to je, zatím to necháme takhle, jdem se podívat, kam můžeme blíz dál. Jako chceme mít i nějaký spodek, dokonce i pásek, boty, ty. Já bych řekla, že půjdem do kina. Až tak? No jasný, boty, dáme takovýhle klasiku, jasný, bílý klidně necháme. Ježiš, to je takový divný, jak to vždycky musíte jakoby odškrtnout, že jako dál nechci. Dáme tam pásek, nebudu asi to nějak jako, jo, ještě by to chtělo jako nějakou kůži, že jo. Já bych si měl na sebe dát nějaký obličej jako. Dáme tohle ten trošku tmavší, to vypadá líp. Ježišmarja, tady dokonce můžete mít psa, nebo se mi to zdá. Ježiš, který se vám holky líbí. Ježišmarja, tohle ten je roztom. Dobře, tak asi ne. Ale kliknout na něj můžete. Jo, to je za Robuxy. Interact. To máte jako nechty. O mi bože, hovno, vy tady můžete dodělat nechty. Jak jsi to řekla? Celkem, ale můžeš tam i, máš tam tři druhy tvarů, tak právě jakože mě to zarazilo, víš, jakože to bylo celkem zajímavý, řekla bych, že i originální konečně je vlastně pro nás, jo, to je takový decentní, to necháme. Kabelčičku si dáme třeba tuhle tu, že jo, dáme tam i brejlonka, myslíte, že by to slušelo, budou ti slušet brejle, jo, slušej ti brejle, tak dobrý. Potřebuji nějaký boty, ještě no, nemám. No tak s tím ti nepomůžu, je takový hezký paraplíčko, ký zvláštní, ale teda to si musíte koupit, očividně, zjevně. Vážně tady má týpka v ruce sekáček. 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 Hele, kytičku si vezmeme, jasný, no na ně sekáček, nebo zbraň tady je, nebo motýlky okolo sebe, meč tady je, party klid, dáme tam i klidně party. Ještě to si musím koupit, jako fakt, já jsem asi hotová. Pak, dostala jsem rovnou ještě... i kytku, že jsem ji jako dostala od někoho, chápeme se. Jo, já ještě čekám jako na jednu dekoraci si dávám dohromady, nebo dekoraci jako vršek si chci nějak jako upravit, ale vůbec nevím, aha, jako tigrovaný to fakt mít nechci, no, nevím. To chápu. Nevím. Já jdu zkusit najít, jestli tady je Iris, protože myslím si, že se na nás připojila, tak mě trošku zajímá, jak bude vypadat. Věřím tomu, že tady určitě bude, no jasně, že to je. No, ale teďka... O, celá v růžovým. Ano, podpatky, dlouhé... S ponožkama. Ponožkama? Nebo, jo, ona má podpatky, ponožky a návleky. Dobře. Dobrý, tady nějaká v červeném, nevím, jo, a tady Venda, Venda nějakou školačku dělá. Jo. A máme to dost podobný, ten obličej se nám líbilo, očividně obou dvou.
Někomu musí se nechat, že je to strašně hezká postava. Jo. Oproti Drstu Impress, to je jako tu hru mám ráda, jo, jako to oblečení. Ale co se týče postavy, tak tohle to je fakt luxusní postava. Jo, že máte i jakoby udělaný prsa, ale není to nic, že by vám to tam jako nějak jako strašně vadilo na oči, jo, protože co si budeme, když tam přidali v The Dress to Impress, tak to vypadá divně. Má to krásný zadek, krásný boky, fakt jako hezká postava, akorát to divně chodí. Jo, a právě, tohle ta holka je fakt divná. No, to se mi vůbec k tomu nehodí, no. Vůbec se mi nelíbí. No. No, nevím, jak to, když máš tě stáhla ty nohy, bože. Možná žádný animace dělat nebudu. Okej, okay, to je ta holka, tak vám přijde taky, jak na rande, že jde, ale jo, to je, a takový roztomilý, dávám trojku, to se mi líbí. Jo, ten úsměv je prostě hezký, no. Nebo takhle, přesně, i když tam je třeba jenom 5 obličejů, co tady bylo jako na výběr, tak všechny jsou hezký, roztomilý, jo, vidíte to, je to roztomilý, není to nic, jo. Akorát to prostě fajn divně chodí. A dal jsem teďko dvakrát po sobě dvojku, protože mi to nic prostě není to nic extra skvělýho, jo, nevím. Začínám si říkat, co dá mě, ty jako taky dvojku, tak tohle se mi nelíbí. No, taky ne, no. Tohle se mi fakt jako nelíbí. Jako taky asi, zvláštní. To jako hezký jak, outfit je to, hezký. Je to jako, jo. Jako jo, hezký to je, ale nelíbí se mi to. Asi. Těžko říct. Okej, okay, to je hezký. Nevím. Hezký? Jako zajímavý styl prostě, takhle to řeknu. Rozhodně jedno srdíčko. Dobře, no, takže Maki je dneska kritická. Ne, to se mi fakt jako nelíbilo. To je francouzská. To je francouzská, prostě, ano, ale jako nebo vypadá. Nebo italka ještě. No, ale vypadá to taky jako hustě. Jo, dal jsem trojku, to jsem tomu musel dal trojku. To je zajímavý, takhle bych řekla, že ti to jako hodně zaujme, jak máš černý vlasy, černý brejle, černou šálu a pak to červený. Ojojoj. Růžová tygřice. Pravda, růžová tygřice. Ale moc hezký vlasy i, dám taky trojku, taková pravá blondýnka. Jo, dal jsem trojku taky, no. Strašně hezký obličej, a i ty vlasy jsou strašně hezký, jo. Fakt jako... co řekneš na mě? To seš ty, proč máš ten sekáček? No, jdu si pro svého vyvoleného. Ty seš kokos. Aspoň, že ten Valentín neslavíme. Ale jo, mně se líbí ten obličej, tenhle ten, že fakt jako takový roztomilý. Jak kdyby se akorát byste dostali tu kytku a začali se prostě usmívat, jo, něco v tom smyslu. A tenhle ten účes je fakt boží. Někdo by tady taky napsal do chatu, že pej, why you got a knife? Prostě jsem si šel pro svého vyvoleného a prostě se mnou půjde, ať chce zabíjet. Nebo nechce, víš? Jako je pravda, že všichni většinou mají tu kytku v té ruce a však ten sekáček. Já nevím, teda Iris se mi nelíbí, už je taková tuctovka teda. Je, jako, má lepší, má navíc. No, má navíc, taková prostě tuctovka. O, cože, my no. Tam jako nejsme. Já jsem třeba Makinu ani neviděl. Jako fakt? Já jsem tě třeba vůbec neviděl. Mě ukazuje, že máš 11 bodů. Jo, zjevně. Já vůbec ani nevím, že jsi tam byla, tak to řeknu. Takže že by zase chyba v tom, že vám to neukazuje všechny hráče. To je škoda. Nevím, těžko říct. Já chci vidět ten sekáček tam, hele. Prostě, bude se mnou, ať chce, nebo ne. Rusa. Ale je fajn, že oba dva jsme měli stejný nápad a máme i brýle. Jo, to jo. Ježiš, čekla to vypadá divně, jak to už nemá nic, má to a ten obličej. No právě, ježiš, furt ten sekáček. Ale jako, má to fakt hezkou postavu, jako ta postavička, to se mi jako fakt líbí. A mám uši, ty uši nemáš. Já byla jediná, která si dala uši, a to neocenili. A jo, ty máš uši, ani už ty můžeš dát uši. Jo, víc jsem řekla, že ten tam můžeš mít i elfský uši. Aha, to jsem celou dobu neviděla, tak se pak musím podívat. Myslím si, že to je zrovna, já si asi příště taky udělám. Anime. Zrovna u toho líčení, tak vpravo myslím, že tam je na výběr uši. Ale je to jenom jakoby, že to tam je napsaný. Ok, teď jsem zvědavej, co tam bude za výběr na nějakou anime holku, to teda nevím vůbec. Navíc jako by mě uvidíme. Přesně zajímalo, jestli se oblečení mění, nebo jestli je furt stálý, což vypadá, že asi bude stálý, je ale což stálý. Vůbec nevadí. No tak to teda fakt nevím, co mám udělat jako za anime holku. Já jdu dělat ty uši. Co? Já fakt nevím, to bude hodně špatný tohle, no. Tak. Oh, top. Tak to je top. Nejlepší by bylo asi, abych udělal pořádný výstřih. Prostě klasická anime holka. Mhm. Jo, to je pravda. Akorát tady zrovna. Nevím, no. Hele, já si myslím, že jsem zatím vystihla dobře ty uši a i ty vlasy.
Ok, počkej, já asi už mi něco teďko napadlo, uvidím, no. Ježiš, ale koukám, co je ve VIPčku, tam jsou nějaký blbůstky, koukám, ale tam by mi taky asi nic moc nepomohlo, no, nevadí. Celkem se mi líbí kombinace růžový se zelenou, takže dělám jakoby, že má růžový vlasy v podstatě a zelený doplňky bude mít. Tohle se mi líbí, jdem se podívat na kalhoty. Jsem dělala takovou jak elfku, no, prostě než jako anime, ale to vůbec nevadí. Oho, tak tyhle ty boty, rozhodně tyhle ty boty. Rozhodně. A teďka něco krátkýho. Jo, tohleto, to bude taky do zelený. Sice to není anime, ale já nevím, jak to udělat jako do anime, chápeme se. Dobře, já tak koukám na ty uši a ty jsou teda taky nic moc, no. Jo. Škoda, mě se moc nelíbí těma ušima, nebo moc jsem ty uši tam na tom neměl, no, vidět. Mně se to líbilo právě, protože já mám zrovna i jako jakoby ten účes na ty na to. Jo, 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 mi to tam rozumím. Jakoby nikne. Oh, to je hustý. To se mi začíná líbit. Má asi už asi vím, co budu dělat, no, uvidíme. A budu mít katanu. Dobře. Mohla bych mít i křídla, jo, tady. I křídla tady může. Oh, ježišmarja, ježiš, já jsem jak ta, jak nějaká Winx nebo něco takovýho. No jasně, tak to mají všichni ty křídla, no, to mám taky. Ej, chápu teďka asi, kdo kouká ten anime, tak si říkáte, ale vždyť to vůbec jako nevypadá jako anime a to mě vůbec nezajímá. To mě vůbec nezajímá. Tady do fialkový chci, ale ono jako vybrat správnou fialou je takovou tu tmavší fialu bych chtěla. Jo, já bych to mohla taky překliknout. Jo, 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 takhle. Ještě něco? Ne, ne. A tady jsem asi skončila. Fakt? Jo. Já jsem skončila. Ještě bych mohla vlastně změnit ty nechty, ale teďka si říkám, jo, to je vlastně tady. To bych zapomněla. Tam dojdu. A ty bych dala taky teda do... Jo, a teďka mi ta slečna neukázala nechty. Jo, to je kvůli tomu, že má tu katanu. Ok, tak katanu ještě dám pryč, jenom ji musím najít. Já ani nevím, že nechty si tady taky můžeš upravovat. Jo, jo, můžeš. Já měl právě dojem, že ne. Já jsem to právě řekla. Jo, máme fialový drapáky, krása, a teďka chci tu katanu. Jo. Ještě bych chtěl něco do ruky, no. No já jsem si právě vzala tu katanu. Fialovou rukojetí. Oh, epické. Epické. To nevadí. Sice možná, že ty vlasy by šly víc do růžová. Jakože víc taková sitá růžová. Ale asi to necháme bejt. Nebo ne, ještě mám čas. Ještě mám čas, tak si to udělám, že jo. Takže Maki je spoko. Já jsem spoko. Mně se to líbí. To je důležité. Mně se to líbí. Jo, já přesně takhle tuhle tu tmavší. Jo, takhle. O můj bože, jo. Jsem dokonala. Teďka bych jsem spokojená. Bych si mohl vzít do ruky pistoli, co? Jako jo, taky proč ne. Takový to, sice asi bych měla mít trošku světlejší třeba pleť, abych se jak to říct, byla do té kultury toho anime, takže jako spíš jako Japonsku nebo takhle. Ale co si budeme, objevovat se tam i jiný různý postavy, takže to bereme tak, že jsme prostě trošku tmavší pleti. Dobře. A mám 5 sekund, už zkoušet jinou barvu ksichtu dělat nebudu. Já už mám taky hotovo. Upřímně jen jsem zvědavá. Jsem to no, super, upřímně jsem zvědavá, jestli se teďka budu ukazovat ostatním. O, tak to se mi líbí. Jestli se budu ukazovat ostatním nebo ne. Jsem celkem zvědavej, no, co řekneš i na moje a takhle. No a mě pak řekni, až tam no. Budeš, tak řekni schválně, jo? Ok, jinak nepřijde vám, že tyhle ty vpravo dvě slečny, co se dějí jako v pozadí, tak tohle co? Já taky nevím, co je tohleto, to vůbec nemám společný. Zaměř se prosím tady vpravo i vlevo, jak jsou ty první, ty dvě vždycky, takže vypadá, jak kdyby byly těhotný. Je trochu jo, no. Tohle se mi rozhodně nelíbilo, jo, tohle bych brala. Jak jako nějaký... jo, to je jak nějaký středoškolský anime, no. Jo. Takže ale když... Ta pleť hrozně bílá mi přijde. A tak jako zase chápu, že asi chtěla jako, že jo, oni si tam hodně trpej na ty bílý pleti. Hle, co? Nejsem si úplně jistá, jako vypadá to zajímavě, ale ty vlasy k tomu třeba vůbec nejdou. To je hnus tohoto, promiň. To se mi to jako nelíbí. Taky nelíbí, že jako růžovej, asi fakt, kdyby měla možná jiný vlasy, hlavně ty brejle, tak to vypadá jinak. To jsem já. Ty jo, tak ty jsi mega cool. Ti líbím, jo. Dávám ti 4. Cože jenom? Tvoje, buď rád aspoň za tu 4. To je jako fakt hezký. To tady možná asi s Vendou si budeme doplňovat, že se nám to líbí, to jsem já. To se mi taky líbí. Takže ti dám taky jenom 4. Dobře. To je hezký tohle. To se mi fakt líbí. Jako sedí to k tobě. K sobě, takhle jsem chtěl říct. Aha. Tohle Iris, ne? Asi řekla bych, že jo, neviděla jsem, ale vypadá to, že možná jo, no. A to se mi tak jako líbí.
mě spíš připadá, že to je taková jako Ariana Grande, no. Jasně, její oblíbenkyně. Dávám trojku, to se mi líbí taky. Jo, taky jsem dal. A teď tomu dal pětku. Ne, prosím, ne. Většinou to děláme, je to pravda, ale tentokrát ne. Opovaž se, jo? Opovaž se to tam dávat. Ne, mám jedničku, neboj. Tak, kdo vyhrál? Ooo, jsem tam, ty taky. Já taky. Ježište mi Iris. A věřte, Iris je jako první, tak co to je? Vůbec nechápu. Jako jo, no. Ale my máme stejně spolu. Ještě někdo s náma je stejně. Oh, ale tohle se mi mega líbí. No nic, já doufám, že se vám to líbilo. Aspoň jsme vám zase ukázali nějakou hru, kde můžete takhle vytvářet, což si budem... Aspoň zase nějaká nová inspirace a aspoň nový oblečky a tak. Nejvíc vtipí na tom to, že Maki na tu hru hrát nechtěla. Jo, povede se mi nechtěla hrát. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, hoďte like a my se uvidíme příště, takže se mějte krásně a čus. Čus.